ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 13014 společnosti České dráhy ve směru K6 Bouzov, společnosti České dráhy ze směru Otrokovice, pravidelný příjezd ve 14 hodin 47 minut, přijede ve druhém nástupišti na 6. koleji. Vlak dál pokračuje ve směru Česká Třebová, Ústí nad Orlicí. V závřech nemá tím, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Train delay announcement 125 Vetchla of the company České dráhy to Žilina scheduled departure at 3:17 p.m. is about 10 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen,